Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody z budovatelské strategie Savit Republic. Já mám ve hře Srpen v roce 2007 v regionu necelých 57 tisíc lidí. Já dneska chci určitě pokračovat v budování nové zemědělské oblasti, no a potom také tady stavím u Ropákova jednu novou magistrálu. Takže na to se podíváme a uvidíme, kolik toho zase stihneme, co všechno si stihneme říct a co všechno stihnu vybudovat. A já když se tady odepnu od téhle 1203, která naváží lidi do rafinérky a do elektrárny, tady můžeme zavřít tenhle stejný přehled. Tady zrovna mi naskočilo vysoká nezaměstnanost v nějakém paneláku. Tady je vysoká nezaměstnanost 37 nezaměstnaných lidí. Budu tady muset také se na to trošku podívat, trošku zlepšit potom tu přepravu, navýšit přepravní kapacitu. Ono hodně udělá, jakmile dokončí metro, tak to potom udělá opravdu hodně. Takže ještě chvilku to samozřejmě bude trvat, než to metro dokončím, ale jakmile metro dokončím, tak potom už bych neměl mít takové problémy právě s tou vysokou nezaměstnaností. I když ona zase tak vysoká není, protože když se podíváme, tak celkově je to 80 lidí, což je samozřejmě na můj vkus poměrně dost, a já věřím, že se mi to povede zlepšit a že všechno půjde tak, jak má. Samozřejmě, čím více odsud bude odjíždět vlaků, tím rychleji tu nezaměstnanost srazím, takže přemýšlím, že bych tam koupil možná ještě jeden tenhle ten příměstský vlak a točil tam ty vlaky 4. Aktuálně jezdí 3 a oni se občas potom takhle shluknou do malých intervalů a pak tam právě ta nezaměstnanost narůstá. Tady já stavím tanker, už mám 19 milionů, to znamená, že já aktuálně už si koupím licenci na tu loď, kterou jsem chtěl koupit na převážení toho obilí, takže já teď jenom musím najít a vzpomenout si, která to zase byla. Já mám pocit, že to byla tady, tahlensta, jo, to je přesně ona, B472. Vidíte, že za 17 milionů si můžu koupit tady tu licenci na tuhle lodičku. Já ji tedy okamžitě kupuju, abych zase peníze neutratil. Takže mám licenci, no a rovnou tady hodím do výrobního plánu právě tuhle tu lodičku, barva je v celku jedno, můžeme ji přebarvit i potom. Tak, zastavit produkci po poslední položce, nastavíme zastavit. Tak, takže jo, takže dokončíme tady k tanker a potom můžeme začít vyrábět další lodičku. No a já se tedy ještě podívám na nákup nějaké téhle z té příměstské soupravy. Takže co tu máme, kde to najdeme, vlakové soupravy, já potřebuji něco na elektřinu, protože nemám postavený elektrárny, jo, ale čerpací stanice, tady je to asi v celku jedno, co koupím, já se jenom podívám, tak mě tam jezdí tahle z rychlostí 160, takže já bych, no ale 2 miliony na to nemám, teď je samozřejmě problém, že když tam koupím pomalejší soupravu, tak mi tam budou vznikat, zase se to bude zbytečně shlukovat. Takže já se spíš jenom podívám, jestli opravdu, jaké rychlosti dosahují, jestli opravdu dosahují, no 150 jede, takže když bych tam koupil pomalejší, tak by to byl problém. No ale ještě další možnost, koupit nějakou elektrickou lokomotivu, která také dosáhne těch 160 a pomocí té, takže třeba tuhle za 1,5 mega, no a k té koupit třeba nějaký osobní vůz, ale tady opět na to zatím nemám penízky, musím chvilku počkat. Možná jsem se trošku unáhlil s nákupem té licence na tu lodičku, ale když chvilku počkám, tak věřím, že něco prodám nějakou chemii třeba, nebo prodám nějaký bitumen a dostanu se do kladných čísel. Když jsem mluvil před chvilkou o tom, že stavím tady novou magistrálu, tak mi se povedlo natáhnout silnici tady takhle kolem toho pobřeží. A tahle silnice bude mít jednu jedinou speciální úlohu. Tohle to bude silnice pro vězeňské autobusy. Bohužel ve hře zatím není značka, která by mi umožňovala průjezd autobusů a zakázala vjezd všech ostatních vozidel. Já totiž potřebuji, aby se vyhly ty vězeňské autobusy několika místům. První místo, kterému chci, aby se vyhly, je tenhle ten kruháč, kde vzniká poměrně často určitá dopravní zácpa.
No a potom další místo je tahle ta křižovatka, kde zase poměrně často vozidla stojí. Takže tím, že já budu posílat vězeňské autobusy takhle zadem, já tam umístím cílový bod, který dám do té linky, takže ty autobusy budou jezdit jenom tady zadem, tak potom stačí, když jenom tady vlastně přejedou tuhle tu hlavní a budu jezdit na tuhle zastávku. Tím posílím tady rafinérku, kam budu vozit daleko více vězňů, zvýším tím výrobu, ať už paliva nebo bitumenu, následně samozřejmě bitumen na export, takže bude zase více penízků, no a palivo můžu potom taky samozřejmě začít exportovat. Jinak vidíte, že já tady mám opět dokončený, nebo respektive naplněný všechny sklady těma kontejnerama, už tady vlak i čeká, protože už to nemá kam vykládat, což je samozřejmě nemilé, ale nic jiného s tím neudělám. Já jenom také, mi se nelíbí tady ty černé kontejnery, tak já také, když můžu a když to lze pomocí toho, že vím, kde ten kontejner je, opět tady jako hledat a snažit se kliknout na nějaký, úplně by nebylo jednoduchý. Problém s elektřinou, občas mi vypadne elektrárna u uhelného dolu kvůli malému počtu lidí a potom samozřejmě to píše problém s elektrárnou. Já se jenom kouknu, jestli tady mám nastaveno naložit, počkat na naložení, aby mi tady nejezdil tenhle ten tanker prázdný a musím sem dostat nějaký bitumen. Ale zase to je všechno závislé na tom, kolik lidí já dokážu nasoukat sem do té rafinérky. Takže tady pokračuje tedy stavba silnic. Tady je jeden úsek, tady můžeme přidat aktuálně další úsek, jakože je tenhle ten. Takže můžeme začít a můžeme stavět tyhle ty dva úseky a uvidíme, jak dlouho to bude trvat, jestli do konce dnešní epizody se mi tohle to podaří dobudovat. Když se tady podívám také na nákladní loď 8000 dní, takže za chvilku už budeme mít loď dokončenou, nebo za chvilku, furt je to 8000, ale vidíte, že už jsme skoro na konci. Ani nevím, kdy jsem tu loď začal stavět, v jakém roce, mohl bych se potom podívat případně na nějaký záznam a tam najít, kdy jsem začal tuhle loď stavět, ale z hlavy to teď opravdu nevím. Tady buduji letiště, vidíte, že aktuálně už mám hotovou runway, mám tady hotové pojezdové dráhy, mám hotové stojánky, takže nyní mě čeká dokončit terminál. K terminálu ideálně zase samozřejmě musím přivést silnici, takže tady bychom pak udělali třeba nějaké parkoviště. Já tam tu silnici natáhnu odsuď, takhle, a tady bych ji tahnul takhle s tímhle s tím směrem. Dokončíme. Paráda. Takže stavební firma 9, dokončit tohle. No a tady dokončuji mosty, teda mosty, hotely, silnice a tady mám vlastně železniční stanici, na kterou potom přijde připojit za prvé tramvaje tady z města, které budou navážet lidi, no a za druhé samozřejmě tam přijde připojit tady nějaká linka z toho letiště, která bude navážet turisty tady do toho regionu. Věřím, že to bude fungovat, že se mi sem pak povede ty turisty dostat a zvýšit třeba tak i příjem z turismu. Já mám aktuálně příjem z turismu zanedbatelný, jo, za minulý rok 1,5 mega. Je to málo samozřejmě v tom porovnání, v jaké jsem době a jaké mám jinak příjmy či výdaje. Také by mě zajímalo, jak jsem na tom tady na téhle té straně velké louže. Takže tady jsou políčka, ty ještě tady nemůžu. Máme srpen. Já bych byl docela možná rád, kdyby se mi povedlo už příští rok zasít. Kdybych tady už příští rok mohl zasít, to znamená, potřebuji dokončit tady ty silnice, to znamená tuhle tu silnici a tady dokončit tohle to JZD. To JZD je o lidech, takže tam věřím, že se mi povede nějaké lidi taky dostat. Vidíte, že tady stavím JZD 38,6, to znamená, že k tomu JZD je připojených 38,6 hektarů půdy, no a nedokončená cesta a potom sklad obilí a tovární spojení. Tovární spojení je tohle, to aktuálně vůbec neřeším. Tam vidíte, že taky mám nízkou prioritu a vysokou prioritu mám právě na JZD a tady na tu cestu. To samé u toho druhého stavebního úřadu pro vrtulníky. Zase rozklikneme, tak vidíte, že tady mám vlastně nízkou prioritu na sklad a na tovární spojení, střední na ty dva velké sklady na ropu
a Vysokou právě na JZD a na tu silnici. Když jsem u těch skladů na ropu, ty mám tady a tam jsem ještě ani nekopil. Možná, že se tam dřív dostanu silnicí, než tam budu, než to dokončím třeba pomocí vrtulníku. Když jsem u silnice, tak tady vidíte, že už se pomalinku ze silnicí blížím semka do té oblasti, kde chci potom právě následně mít novou rafinérku a velkou chemickou oblast. Takže uvidíme, doufám, že se mi to tam povede něco takového vybudovat. Tak, tady také jenom zase můžu natáhnout další dva kusy silnice. Takhle třeba, super. Tak, přiřadit, kde více začít stavět. No a první co, tak bych tady chtěl samozřejmě někde třeba řekněme v tomhle tom místu vybudovat nějakou stavební oblast, protože aktuálně všechno stavím odsuď a je to poměrně daleko, jo, co si budeme nalhávat, když semka teď pojedou, tak je to opravdu hodně, hodně daleko. No a také by to chtělo nějakou benzínku. Když jsme u benzínky, tak tu chci vybudovat ještě i tady, k těchhle z těch místech. Tady bych rád vybudoval benzínku, takže dáme silnice, dáme benzínová pumpa. Můžeme sem dát nějakou klidně velkou. Takováhle, ta nevypadá špatně a vidíte, že má přípojku. Zkusím, beru to i s ohledem třeba na nějaké, řekněme, možné testování různých budov, jak vypadají, jak fungují. Tahle se mi docela líbí, takže zkusím, jestli se mi povede ji umístit sem. Ještě si kouknu, co tu mám. Čtyři vozidla, dvě vozidla, aha. Takže tady jsou jenom dvě vozidla, tady jsou čtyři vozidla, dvě vozidla, jedno vozidlo. Tady bych řekl, že bude asi nějaká možná trošku chybka. Tohle to vypadá jak? Tohle to vypadá takhle. Jo, tam je příjezd. Takhle a dva vstupy. A tady do toho jenom jeden vstup. No, zkusím tuhle tu. Zkusím tuhle tu, jak to bude vypadat. Takže, i když ta by se možná víc pak hodila někam k dálnici, i s ohledem na to, jak vlastně vypadá, že je tam nějaká budova. Takže jo, takže semka dáme tuhle tu teda zkusíme dát sem. Umístíme ji takhle semka, tuhle tu benzínku. Tak zase devítka. No a tam tu druhou, tu bych umístil tady, jak je ta dálnice, jak je tady ta silnice. Tak semka bych umístil tuhle tu, ale umístíme to ještě trošku jinak. Ještě to tu uděláme tak, že uděláme vlastně sjezd z té dálnice. Sjezd z dálnice říkám, takže sjezd z dálnice takhle. Tady na druhé straně uděláme úplně to samé, 22, tak. Tohle to také spojíme, paráda. A k tomu umístíme potom vlastně takhle tu benzínku. Takže bychom ji umístili někam sem. Takže semka třeba. Takhle, já zatím odpojím cestu, abych si nedoskouskoval zbytečně, dáme ten úsek stavební. Jo. A ještě bych sem dal vedle i parkoviště, aby to tu vypadalo třeba jako někde na odpočívadle dálničním, takže semka můžeme ještě takhle zdát i parkoviště. Jenom se obávám, že tam bude docela skok. O, ani ne, je to dobrý. Takže takhle sem dáme parkoviště, který víceméně používat nebudu, ale pro nějaký ten vizuální efekt by to mohlo být zajímavý. Jenom ho trošku ještě natočím, aby bylo více pokud možno rovnoběžně s tou budovou. Takže parkoviště. Tak a takhle by to mohlo být. Takhle. Jo. Tak a teď zkusím, jestli se mi povede udělat tohle. Tak. A jestli se mi to povede tady připojit. Nepovede. Nevadí. Takže ještě jinak. Takže to znamená tady k 20, 21, tady k 22. Super. Takhle spojit. Paráda. No a teď tohle to také naklonujeme a dáme to semka. Takhle. Tamhle. Trošku začíná vadit. Tak. Takhle to sem dáme. Už to můžu posadit, jo. Tak, takže takhle tady necháme
odpočívadlo dálniční, necháme tady k benzínky. Uvidím, jak tohle bude fungovat. Zase tuhle sérii už beru hodně spíš jako testovací. A jsem hlavně zvědavý, jak ty benzínky budou vypadat. Jak jsme na tom tady? Jinak už je po problému s kanalizací. Objevil jsem, nakonec ten problém byl tady. Ten problém byl tady mezi tímhle s tím a tímhle s tím switchem. Já jsem tu měl jenom jeden přepad a nestačilo to, tak jsem to tady rozkouskoval, také jsem to tu nasekal a od té doby musím zaklepat, tak od té doby tady jsem na tom s kanalizací výborně, bez problému. Vidíte 3,1 mega, něco jsme prodali, nevím ani co, koukneme se na to, elektronické součástky, ale 3,1 mega pro mě znamená, že si můžu dovolit koupit další soupravu, no a když už mám 3,1 mega, tak to já koupím rovnou tu vlakovou soupravu, koupím rovnou tu červenou, která tam jezdí, to je z 2,4 mega, takže ať se tam motá více stejných souprav. A já můžu tady a nastavit linku, a co tu máme, pracovníci do ocelárny, co je tady to, to by mělo být ono, ne? Tohle to by mělo být ono, doufám teda. Ještě se na to podíváme, jo, to je ono, tak můžeš vyrazit. Tak, paráda. Takže posíláme tam tedy čtvrtou soupravu. Samozřejmě, já mám teď na kontě 600 tisíc, je to málo. Na druhou stranu, problém s elektřinou, kde ROP přístav, jo? Jo, ROP přístav, to je tady, tady vypadla tahle elektrárna, nebo respektive tahle elektrárna, ale už je to v pohodě. Každopádně vypadá to, že mám málo, ale já když bych třeba otočil na hranice tenhle ten vlak, tak mám 7,5 mega. Jo, tady tyhle ty moje archivní kousky elektroniky skoro za miliardu, vidíte 898 milionů. Tak, příliš vysoká nezaměstnanost, no, tady je to tenhle ten panelák. Já sem budu muset něco postavit, tady zvýšíme počet lidí, kteří zde mohou pracovat. Tady jsme na maximu, co tady? Tady taky můžeme zvýšit počet možných pracovníků. Nemocnice, taky můžeme zvýšit počet možných pracovníků. Tohle je sklad, hasiči, můžeme koupit ještě další požární vozidlo, protože tím taky zvýšíme možný počet pracovníků. Koupil jsem ještě dvě liasky, no a mělo by to být v pohodě. Tak, tady už se teda motají tři ty vlaky, vidíte, že oni se pak navzájem i blokují, brzdí. Tady chybí kolik? 2000 pracovních dní, takže tady to ještě chvilku bude trvat, než postavím tenhle ten další tanker. Tady sklad je plný, takže vidíte, že tady auto stojí, čeká, nemusí nikam odjíždět, je to z toho důvodu, že ta výroba té lodičky je poměrně pomalá. Tak, dokončíme silnici, jasně, to máme. Tady máme další, takže mám dvě nemocnice, fotbalové hřiště, tady taky případně můžu pinknout ještě pět lidí navíc. Tady já zatím nemám alkohol. Abych sem dostal alkohol, k tomu potřebuji dokončit tady tenhle ten lihovar. Jakmile dokončím tenhle ten lihovar, půjde sem i více alkoholu. 544 tun potravin, takže s potravinama jsem na tom parádně. Tam ohledně potravin není úplně co řešit, tam vlastně není potřeba vůbec nic řešit. Když se kouknu na to metro, jestli jsem tady, tak jak jsme na tom. Takže tady máme hotový úsek, čeká mě tady tedy kopání tunelu. Takže k tomu přiřadím tuhle stavební firmu, kterou mám speciálně na to. Tak a tenhle ten úsek je na tom jak? 131 pracovních dní, 45 tun cihel, abych se dostal až sem, pak tenhle ten úsek. No a potom tady mám další dva dlouhé úseky a jsem vlastně v přístavu konečná stanice. Potom další dva tady úseky. No a můžu zprovoznit metro, které bude jezdit tady vlastně pekárna, město, přístav. Uvidíme, jak to bude fungovat, jak to půjde. Vidíte, že mám 336 tisíc. Já bych měl trošičku taky začít myslet na zadní vrátka. Hlavně v tom smyslu, že by to chtělo něco prodat. Něco prodat do zahraničí. Tady koukám, že mi aktuálně hoří budova. Už nehoří budova, už byla uhašená, což je dobrá zpráva. Jak jsme na tom s cementem? Cementu máme dost. Že bych prodával cement. Vyplatí se mi to prodávat cement? Kolik za něj dostanu? Kolik dostanu za cement? Seznam takhle cement. Prodej 616. 616, tak když se kouknu, kolik ty prodáváš? 15 tisíc. 15 tisíc za tu jednu cestu, jo. No, teď je otázka, jestli se mi to vyplatí prodávat
15, po 15 tisících cement. Tak jako těžko říct, jo. Možná, jo, možná ne. Tady hoří solární panely. Tak, kolik je tady lidí? 3. No a tenhle se jich veze kolik? Ten jich veze 5. Ono samozřejmě tím, jak jsem teď zase otevřel to velké množství, nebo přidal to velké množství pracovních míst, tak to znamená, že v tuhle chvíli tady zase bude minimum lidí, protože oni teď nemají úplně potřebu běhat kolem, jo. Nebo respektive běhat na tuhle tu stanici, protože běhají právě na všechna ta místa kolem. Znečištění je tady v pohodě, všude jsme v zeleným. Tím se samozřejmě potom následně zpomalí tady výstavba nebo výroba té lodičky. Víte, jsem klesnul na pár lidí, takže by to chtělo tady zase to trošku upravit a někde zase ty místa ubrat. Tady třeba můžu ubrat 5. Můžeme to stáhnout takhle. Škola, tak tam taky můžeme trošku ubrat. Tak, co tu máme dál? Tohle je metro. Tady můžu určitě ubrat. Tohle já můžu de facto vlastně úplně zavřít, protože stejně zatím nemám alkohol. Školka můžu taky ubrat tady 5, takhle. Obchod, když uberu 5, tak to taky půjde. Tak, jo, tady je totiž problém, že všichni tito lidé chodí na heliport. Proto, jo, toho jsem si nevšiml, proto oni hlásili tu nezaměstnanost, protože já tam mám čekající studenty na heliportu a tím je heliport plný. Jo, takže tady velká chyba, nechal jsem tady studenty. No a v tu chvíli ti chtěli asi lítat vrtulníkama na univerzitu, no ale v tu chvíli došlo právě k tomu, že jsem tam nemohl dostávat lidi a proto jsem tady měl tohle, co jsem tu měl. Takže jsem karám na nulu, ještě tohle, tak musím takhle, jinak mi to nefunguje. Takže na nulu, to znamená, že kdo se nedostane na heliport, půjde sem. Tenhle se jde koupit obilí, no a já si teď hlavně musím pohlídat, aby nákupem toho obilí jsem se nedostal do mínusu, protože to by byla samozřejmě škoda, co tenhle ten, tak ten jede 161 tisíc, ale ten jede do stavebnin, tenhle ten poveze taky do Ostravy palivo, jede nějaký vlak, který by aktuálně vezl něco na hranice, co tenhle? No, ten jde koupit plodiny. Tam to nevypadá vůbec dobře s těma plodinama a s těma penězma, protože kolik stojí aktuálně tuna plodin, nebo tuna obilí, řekněme, tuna obilí, plodiny, stojí nákup 343, takže já můžu koupit kolik? 1000, jestli to dobře počítám, necelých 1000 tun. To je 340 tisíc, no uvidíme. Vždycky můžu ten vlak, který mám postavený s tou elektronikou, vždycky ho můžu poslat zpátky, nebo můžu poslat na hranice a tam, aby s tím něco udělali. To není žádný problém a jde to poměrně jednoduše. Ale já věřím, že se mi povede něco zase prodat a zase trošku vydělat. Já když se totiž podívám sem do těch skladů, co tady máme, tak... Co tady máme? Oblečení by šlo třeba taky možná prodat. Uvidíme. Uvidíme, jestli se mi povede oblečení prodat nebo nepovede. Tak tenhle ten jde pro co? Ten jde pro jídlo, ale poveze ho do Ostravy, nepoveze ho na hranice. To bych mohl nastavit vlastně tady kde to máme? Tady, já musím otočit kameru, potom se blbě orientuji. Tady bych mohl nastavit, že můžou vlastně vyložit na hranicích jídlo. Protože tady v tomhle tom skladu mám aktuálně 560 tun, takže tenhle sen by měl jít prodat jídlo a tím zase nějaké penízky přidat. Tak, už se tu motají ty vlaky 4, kolik veze 24 lidí, ty vezeš kolik? 37, no furt lepší než nic. No a tady jsme na tom jak? Tady jsme na tom poměrně dobře, tam by to asi možná chtělo... Také koupit nějakou techniku na asfaltování silnice, kterou v té letecké stavební firmě žádnou nemám. No a tady pomalinku stavba pokračuje. Semka by aktuálně měli vozit maximálně tak materiál, nic jiného. Jo, vidíte, teď jsem přinesl, kolik nese 13 tun oceli. 226 tisíc, což není úplně dobrá zpráva, není to úplně ideální množství, ale na druhou stranu já jsem úplně v klidu, protože stále mám to ohromné množství elektroniky v tom přístavu. A kdyby náhodou začala nějaká finanční krize, tak není nic jednoduššího, než to prostě prodat.
tu elektroniku a mít penízky. A tady vidíte, že začaly žnět, to znamená, že tady mi taky za chvilku začne přibývat maso. Tenhle ten sklad masa je stále plný. Já se jenom podívám, kdo sem vlastně to maso všechno vozí. Jo, jenom jeden, takže to je v pohodě. Maso je další komodita, kterou můžu potom případně začít prodávat. Tady máme tady k pár lidí, co tady k 12 000 uhlí. Jo, další komodita, kterou můžu případně prodávat. Takže z tohohle hlediska je to úplně v pohodě. Teď tam evidentně ještě tam nedojel ten vlak, který tam má dojet, tenhle ten. Byť semka navez nějaké obilí. Tenhle ten veze kolik? 37 tun jídla do Ostravy. Tenhle ten veze co? 250 tun uhlí. To vypadá, že by mělo být uhlí sem. Jo, železo, uhlí, takže tohle je úplně v pohodě. 130 tun oblečení. Můžu možná tady to ještě stopnout a můžu sem nastavit, abych trošku oblečení prodal. 130 tun, to mám na rok, že jo. Takže stopnutá hra, mám ji stopnutou sválně z toho důvodu, že když nastavuji vlastně distribuční kancelář, tak hru vždycky stopuju, protože tam velice snadno může potom dojít k nějakému vyjetí. Okamžitě, jakmile kliknete, tak vám vyjede auto a pak je problém. Jo? A já když se kouknu na kolik mám vlastně na celé mapě, dáme budovy, stopneme hru, ať mi to nelítá, a najdeme si oblečení, tak po celé mapě mám v budovách 1100 tun oblečení. 1100 tun oblečení, a já když se podívám tady jenom na minulý rok spotřeba, občanská vybavenost, oblečení 220. Já mám aktuálně po celé mapě oblečení na 5 let. Takže můžu oblečení prodat, není v tom žádný problém. Můžu tam něco málo oblečení rozprodat a zase tím trošku finančně ulevit. Tak tady máme jak... Jo, 130 tun, to je úplně parádní číslo, takže to tam necháme trošku vyvozit. Nebudu tam nastavovat žádný procenta, prostě nechám chvilku vyvozit, potom zase distribučku vypnu. Jak jsem na tom tady s tou výstavbou té silnice? Jo, poměrně dobře, vidíte, že tady už finišují, tam už jde válec, tady dělají tedy zatím jenom štěrk, tady už taky by měl za chvilku vyrazit válec. Takže tyhle ty úseky už budou, tenhle ten taky. No a bude mi chybět jenom tenhle ten poslední, ale zase doufám, že půjde, že to dopadne dobře a půjde to rychle. 7251, tady se hromadí elektronika, tady je elektronika. Já můžu i tohle vozidlo znova zapnout, aby jelo taky pro nějaký kontejner. Tak a teď pozor, tam se to nějak rozlítlo. Dobrý, už odjížděj, chlapče. Tak, 137 tisíc, no. Je to těsný. Tak, ty jedeš pro co? Taky pro plodiny. Jo, tady mám prázdný silo, pozor na to. Tady mám prázdný silo, to znamená, že tady chybí plodiny. Plodiny na výrobu masa, nebo na maso. Což taky není úplně dobrá zpráva. Ale teď už by to tam měli začít navážet, ne? Protože... tady je nějaké obilí, začaly žně, 69 tisíc máme, no ale jak to, že tady nemám a kam jedou tyhle ty? Proč tenhle ten vozí plodiny přímo sem? Máš vozit plodiny sem, takže musíme upravit linku, a oni jsou tu ty auta dvě, to znamená JZD, kuřecí chápu, ne, kuřecí chov krav nechápu právě, protože tam má být místo toho tahle to. Vyložit, tak. Ale vyložit třeba na 70%. Tak. Paráda. No, akorát, že teď tady samozřejmě budou tyhle ty, protože tyhle ty mají zase napsáno, že mají čekat na vyložení, že jo? Ne. Tak proč tady čekáš? Tak jeď někam. Jeď sem. Šup, odjezd. Ať se to tu odblokuje. Tak je šup, odjezd. Tak, co s tím oblečením? 150, 160 tisíc za kolik? To je nějakých 7 tun, ne? Nebo kolik tam jel? A i tohle,
6 tun, 150, 160 tisíc, no, tak to je v pohodě. To je v pohodě, vyvozím to nějakých 60 tun a můžu si koupit pomalu další mašinku. Tady navíc 380 tisíc za to jídlo, takže no, 200, čtvrt milionů zase, je to v pohodě. Ale opravdu, já jsem úplně v klidu z toho důvodu, že tady mám prostě, že jo, za 900 milionů elektroniku, což je prostě docela dost, no. Tak, akorát, že teď úplně nevím, co kam kdo vozí. Moment. Moment. Jak ty to máš? Co máš nastavený za linku? Jo, takovouhle divokou linku máš nastavenou, jo? Ne. Ty pedeš sem. A sem. Tak. A tady, ale budeš čekat na vyložení. A tady naložíš, nenaložíš. Nemůžeš vozit kontejnery? No, asi můžeš. Měl bys. Měl bys mít možnost vozit kontejnery. A co ten bitumen? Jak jsme na tom s bitumenem? Proč tam žádný není? 691. No to je skoro to, co uveze ta lodička, ne? 691. No. A už tam asi jel, protože tady chybí lokomotiva s cisternou. Jo, tady už jede. Už jede pro bitumen 120 tun, takže už bude navážet do přístavu bitumen. Já si myslím, že tam můžu, nebo 120 tun. Tady mám kolik? 5 tisíc a kolik je z toho 120 tun, ideálně spočítat, abychom věděli, a potom můžeme snadno zjistit, kolik nastavit vlastně v tom v té distribuční kanceláři vlakový, takže já to jenom spočítám a 2,4%, takže já když tam nastavím té distribuční kanceláři 3%, tak vždycky, když přijede, tak by tam měl mít možnost všechno nabrat. To znamená tohle a tady zkusím dát 3%. Paráda. Takže 3%, takže jakmile budou tady 3%, nebo tady budou 3%, tak vyráží. Tím, že 3%, jo, tady to krásně vidíte, 3%, 170, on uveze 120. Nemělo by se tedy stávat, že bude jezdit prázdný, ale nebude dlouho čekat na to, aby tady bylo nějakých 800 tun. Ten bitumen aktuálně prodávám jenom přes loď. Vypnul jsem všechny distribuční kanceláře, které vozily bitumen na hranice a jedu bitumen jenom přes ten tanker. Bohužel trošku mi chybí v této hře statistika vozidel ve smyslu nějakých transport tycoonů a podobně, kde si rozkliknete vozidlo a vidíte přesně jakoby kolik čeho prodalo a tak dále. To mi tady trošku chybí, uvidíme, jestli se třeba časem něčeho takového dočkáme nebo ne, protože by se s tím zase dalo třeba potom zajímavě pracovat, jestli je ten dopravní prostředek ziskový nebo jestli je naopak v mínusu. 7000 pracovních dní, takže vypadá to, že v zimě opět budu pouštět lodičku, já to určitě natočím, protože bude to poměrně významná událost, čekám na ní, nevím, možná 10 let herních, možná víc. Tak, tady jsme na tom jak? Tady jsme na tom tak nějak jako všelijak a tady jsme na tom taky tak nějak jako všelijak. To než postavím, tak to bude chvilku trvat, ale hlavně potřebuju taky, aby mi tam navozili ten asfalt, že jo. Bez toho to úplně nepostavím. No a koupil bych sem nějakou techniku. Tak, co tady, když sem koupíme válet, tak ten tam koupíme určitě. Tak, a pokládka asfaltu, finisher, tady jako je zajímavý, jo, křiklavě oranžovej, 2007, to už můžu. Tak zkusíme tenhle ten. A jak to vypadá? No, vypadá to zase tak špatně. Takže uvidíme a já přemýšlím, jestli bych třeba nemodernizoval i tenhle ten, co tady mám za ty dolary. Že by se to zase mohlo zrychlit, že bych tam koupil do tohoto. A když se kouknu na ty dolary, pokládka asfaltu, vidíte ho někde? Tak, ten má 50, no. Tam ten je trošku rychlejší teda ještě na tu pokládku, ten oranžovej. Tak, ale tady, jo, tohle to jde, tady tohle to taky pokračuje. Co to metro, jak jsme na tom s tím metrem? Tak, s metrem jsme na tom dobře.
Tady aktuálně je kladení cihel, to znamená, tady je potřeba další úsek. Tady 7 pracovníků, abych dokončil další fázi. Takže já vezmu tady stavební firmu na vlaky, což je tahle. Tak to je tam přiřazenou jenom jeden úsek železniční. Tak a navíc já se ještě podívám, jak jsem tady na tom s elektrifikací. No tak, co je? Tak, už funguje. Takže s elektrifikací jsem na tom dobře. Musím dodělat elektrifikaci tady na těch koncích, což zase není žádný problém. Pošlu tam vlaky, elektronické součástky tady mám. Takže to je úplně v pohodě. Kde to je? Tady to je. Takže jeden úsek, druhý úsek. Ta elektrifikace za chvilku, plus tady mám křížení, no a můžu potom pokračovat dál s těma kolejema do té budoucí ropné oblasti. Vidíte, že mám září, takže se nám trošku všechno nám trošku zhnědlo. Semka je třeba několik lidí, tak tam zkusíme poslat tady panduláčky, jestli jim tady s tou runway pomůžou. Tak, tady silnice. Tady můžeme dát stavět tedy tyhle ty hotely také, ať nám to tu trošku roste a hlavně ať se stavební firmy neflákají. Tady přibývají kontejnery s elektronikou, což je samozřejmě jasné, protože tady čekají a čekají, až bude vyrobená tahle loď, abych ji mohl začít plnit tou elektronikou. Tak, tenhle ten úsek je hotový, tenhle ten úsek, tam by měl být válec někde na něm. Jo, tady, takže hotovo, hotovo, tohle je hotovo, no a chybí pouze a jenom tahle ta část. A to ještě chvilku potrvá, takže já přemýšlím, že bych to rozjel až na jaře v roce 2008. Tak, tady tohle je trošku problém, no, s tím ucpaným nádražím. Je tu moc velký provoz, hlavně způsobený právě i touhle s tou distribuční kanceláří, která je vedle, jo. A já tady hlavně bych měl vypnout prodávání jídla, nebo prodám všechno jídlo a budu potom mít hladomor ve svém regionu. I když to by se snad stát nemělo, jídla mám dost. Tak, benzínku stavíme. Tady chybí kolik? Tady chybí 1800 dní. Taky jsem se všimnul zajímavé věci. Že, nebo aspoň mi přijde, že tady u té stavební firmy, nebo u téhle z té firmy na výrobu, i přesto, že je tam těch lidí třeba méně, tak mi přijde, že ve výsledku, ale, tak to nejde tady dostahnout, ve výsledku tady ubývá ten pracovní den výrazně rychleji, jo. Všimněte si, že tady mám aktuálně kolik, 20 pracovníků a 60 inženýrů, tady to mám teda trošku naopak, opačným stádiu, ale stejně, 1809. A tady mi opravdu přijde, že ten pracovní den, že to letí výrazně rychleji než vedle. A to ten rozdíl lidí není zase tak markantní. Jo? A vidíte opravdu, že to letí takhle výrazně rychleji. Nedokážu si to vysvětlit, jestli je to tou budovou, protože vlevo já vlastně používám mod a jestli je to udělaný tak, že ten přepočet je vlastně stejný, to znamená to, co tady udělá 400 lidí, tak v té vlevo udělá 1500 lidí, takže tam mám de facto teď sice 27 lidí, ale nahlíží to na to, kdybych tam bylo 4x méně, to má nějakých 6 a 15 třeba. A nebo jestli to je tou danou lodí, nebo jestli jakoby úplně produktivitou, jo, 105, vidíte tady produktivita je prostě jakoby přes stovku všude, tady je produktivita taky prostě průměrně podobná, jo, i když tu skáčou i 130ky, ale myslím si, že ta produktivita je, není tady tak o tolik nižší, jo. Prostě taky se tady dostávám přes stovku. Trošku nižší je, jo, ale natolik, aby tady ubyly nějakých 7 dní a tady, já nevím kolik, jo, teď tam 200 dní, tak to mi přijde divný. Takže opravdu nedokážu říct, čím to je. Docela mě to překvapilo, jo, že víceméně se tady ten tanker staví tak pomalu. Ale jestli máte nějakou zkušenost nebo máte nějakou hypotézu, čím by to mohlo být, tak určitě se o ní podělte do komentářů, protože mě to docela opravdu překvapilo. A říkám si, kdybych tady postavil ten základní dok ze hry,
tak jestli by ta výstavba ve výsledku vlastně nebyla rychlejší, než to, když jsem tady postavil ten velký. A 1500 lidí já jsem stejně nikdy nenastrkám. 20 nezaměstnaných lidí v regionu, kde je 33 tisíc pracovníků, to si myslím, že není vůbec špatná hodnota. Tak, tady máme, no a můžeme tedy začít s výrobou alkoholu, to znamená, chtělo by to tam nějak dostat lidi. Otázkou je, odsud dojdou kam? Super, z metra pak dojdou jak do lihovaru, tak do pekárny. To je přesně to, co jsem chtěl vědět. Jo, že když pak vystoupí z metra, tak dojdou jak sem, tak sem. Takže to je parádní situace. Bohužel já úplně nemůžu jakoby pustit metro a u toho podle mě stavět tu dráhu metra. Protože se jako to metro nemá kam uhnout, že jo. Takže já musím nejdřív celou tu linku postavit a až potom do ní můžu následně pustit vlastně ten vlak. Něco jsem prodal, protože jsem zase na tom hodně dobře. Jo, to jídlo jsem prodal skoro za milion a to oblečení. Já si myslím, že můžu vypnout prodej toho oblečení přece jenom, abych si ho nějaké nechal a finančně už jsem se dostal do takové zdravé situace, takže jídlo nebo oblečení můžeme přestat prodávat, stejně jako jsem přestal prodávat to jídlo. No a tady s tím alkoholem zatím ještě chvilku počkám, mohl bych tam určitě tady odsud třeba začít vozit lidi. To by asi šlo. Takže já koupím 3 autobusy. Tak, jaké koupíme? Nějaký rok 2007. Máme tu něco vůbec takového. Tady třeba tenhle ten. Jo, tak, ale tady je pomalej, tyjo, jsem si všiml až teď. Že je docela pomalej, sakra. Sukro, sakra. Jsem myslel, že je rychlejší teda. Že je takový novej. Ale tady tuhle tu karosu můžu koupit určitě, proč ne? Tak a tohle to zase zpátky prodám. Sice na tom něco prodělám, ale nevadí. Tak a jo, jsem zase máčnul na něco, na co jsem nechtěl. Takže karosa pojede sem. Pojede sem, tam bude nakládat a nakládat bude jenom pracovníky. A pojede sem a tam bude vykládat. Tak, máme linku, přiřadíme k této lince všechny ty karosy. To znamená jak tuhle, tak tuhle. Tak a všechno to odpálíme. Jedna, jedna, jedna. Bum, bum, bum. Tak a můžu zkusit. Tady mají všechno, jo. Takže můžu tady zkusit tenhle ten dům obydlet. Já mám aktuálně tady 1760 lidí, kteří nemají kde bydlet. No a volných bytů jenom tady v této oblasti mám kolik? 200, 400, 600, 600 a tohle je nějakých 300, 280, takže 880, 800, 980, 1100. 1100 volných bytů mám ještě tady v té oblasti, ale chci to otvírat postupně, protože najednou zase to bude hrozný boom, jak na školku, tak na obchod, tak na školu, tak na všechny zastávky. Takže z toho důvodu to chci rozjet trošku opatrněji, abych se tady nedostal potom do problému. Kdo odsud neodjede, tak nemůže jít sem, protože je to příliš daleko. Chtěl jsem říct, tak může jít na tuhle tu stanici. Což nemůže, protože je to podle všeho hrozně daleko. Takže já bych to udělal takhle. Jaká jiná infrastruktura je tam v cestě? O, tady je chodníček, aha. Ten můžeme smazat. Takhle. A chci odsud, jo. Du-du-du. No, ty jo, nevím, jestli to klapne, jestli budou schopni. Že to můžu udělat takhle. Takhle, jestli odsud až tamhle dojdou, jo. Obávám se, že asi úplně ne. A že teď zase samozřejmě, jak jsem to zapnul, než tam přijedou ty autobusy, ani nevím kam jeli, jestli jeli někam pro naftu, nebo kde vlastně trajdaj, tady jedou. Jsou oni, jo. Takže než tam najedou, než to udělá nějakou tu linku, ty rozestupy, tak tady samozřejmě ta nezaměstnanost může vystřelit, jo. Vidíte, 70 a 63 dětí nemůže do školky, to je nějaký divný, ne? To někde asi hořela školka? Asi jo, kouknem, kde to je. Ne, tohle chci. Tak, tak, tak. Tady ne.
Tady taky někdo. Pracovník se včera staral o své dítě. Tady podle toho je 60 a zatím jsem žádnýho nenarazil. Tady taky někdo. No tak, tak kde to je? Tady. Ale tak to jsou 3. 4. Ne, 60. Šedesát šest? Ale odkud? Nikde je nevidím. To je Ostravu, jsem ještě neprohlížel. A? Tadyk. Tadyk. Školka nestíhá. Jaká vysoká porodnost. Ale abych to spíš viděl, ale opravdu, jestli tady nebyl požár. Školka. Jo, Ostrava školka, jasně, požár. No, takže tím, že tam byl požár, tak vlastně školka přestala pracovat a tím potom naskáčou ty hodnoty ohledně nemožnosti jít do práce kvůli dětem. Každopádně, ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se daří, no a já se u další epizody ze série ze hry Soviet Republic na kanále Krejcák budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj! Děkuji všem členům za podporu mé tvorby, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, Farsimovi 17, Barimu, Otakaru Frankenbergerovi a Tankastiku 777. Díky.